to, roušky mají cenu větší než zlato. Beru útokem Tesco, kopita Česko, jsem vyděšenej jak malý děcko. Koronavírus, kašlu na to, roušky mají cenu větší než zlato. Jestli máš horečku, sráčku a kašel, tak si tě ten zákec nejpiču snažel. Meju si ploce, dezinfikuju pozas, celá sedmý koule teď bojuje o časou. Zavřený školy, hospody i kluby, pro jistotu jsem si nalezal.